ministr pro lidská práva Jiří Dienstbier si přijel na vlastní oči prohlédnout sídliště Janov, kde se starousidlíci bouří proti stále neutěšené situaci a špatnému soužití s nepřizpůsobivými obyvateli. Při své rychlé exkurzi po sídlišti se sazděnými paneláky zavítal i do místní opravené školy. Další cestou mohl hovořit i s obyvateli. Vzkaz ale není příliš povzbudivý. Já si myslím jedno, že tady v Janově dobře nikdy nebude. A věřím jednomu, že zase ta dělnická třída tohleto, jak tohleto budou slyšet, že v televizi, tak zase se nahrnou, vyšlou hlídku, jak kdysi to bylo, no a potom sem přijdou a bude tady zase válka. No, největší problémy Janova je soužití s tou menšinou, která tady existuje, soužití s nepřizpůsobivýma lidma a dluhy na domech. Může tohle nějak pomoct řešit vláda? Může to pomoct, jednak je potřeba změnit legislativu tak, aby měli bydlící v domech možnost vyjadřovat se k tomu, kdo tam s nima bude bydlet. To je taková ta zásadní změna legislativní a pak jsou pochopitelně některé věci, které může řešit i město, a to je dohledová služba, to jsou domovníci, Krušnohor bude do toho, že budeme zřejmě zřizovat domovníky na domech, což by moc pomohlo. Je potřeba zvýšit počet preventistů kriminality nebo preventistů kriminality. Prostě to jsou takový ty bezprostřední zásahy, který to sídliště potřebuje. Návštěvu ministra zkritizovala litvínovská opoziční zastupitelka Hana Žihlová. Jsem nespokojená s průběhem téhleté návštěvy, protože místo, aby jsme se chlubili, máme ukazovat na to, co tady nefunguje. Máme ukazovat na to, kde jsou díry v legislativě, že lidi berou dávky, přestože neposílají děti do školy, že lidi berou dávky na sociální bydlení, ale ty dávky doputují k majitelům agentur, na bytech vznikají statisícový dluhy. Agentury si to přeprodají mezi sebou a na tom by tu dál vázne dluh a sociální úřad dál vyplácí dávky. Mně se nelíbí, že se díváme na to, co se nám povedlo, to všichni víme. Úřad tady samozřejmě město Litvínov udělalo mnoho, mnoho dobrýho pro Janov, ale je to znehodnoceno tím, co nedělá. Jiří Dienstbier si ale myslí, že situaci zná dobře. Já myslím, že vzhledem ke všem těm jednáním, které jsme měli, tak že si odvážím si docela věrný obraz toho, jaká tady je situace, aspoň v rámci těch možností, které si člověk za několik hodin může závěry udělat. A jak se jí podle něj podaří změnit? Jestliže tady prostě se prohlubuje řadu let problém, tak ten problém je tak hluboký, že se ho nepodaří vyřešit za týden. Ale dáme k dispozici veškeré možnosti, které máme za můj úřad, ta spolupráce s městem, která by měla dlouhodobě umožnit překonávání těch problémů.